Ahojšin kňomalům, tady je Rodáv, já vás všechny vítám u nového videa, u nového kňánkovského povídání. Já jsem opět v kuchyni, teď mi tady spadla utěrka, ale to vůbec nevadí. Já vás moc vítám, já jsem se tady dneska tak jako posunula doleva a není tady vůbec místo, ale to nevadí. Já jsem totiž chtěla, abyste viděli takhle část naší výzdoby, světýlka, svícen. Tady mám ještě maličkou svíčičku Yankee Candle Singing Carols, kterou jsem dostala k Ježíškovi. A tady ještě takovou nádhernou vánoční dekoraci, kterou jsem koupila v Albertovi. Byla ve slevě 70% a je moc roztomilá. Sněhuláček. Sněhuláček. Tučňáček, já mám už výpadky, to je katastrofa, hned na začátku, pane bože, a uvnitř je světýlko. No, takže vás tady vítám ve vánoční atmosféře samozřejmě, já vás moc zdravím a doufám, že si užíváte ty poslední dny v roce 2020. Já jsem se rozhodla, plánovala jsem to a rozhodla jsem se, že ty poslední roky, teda poslední dny v tomto roce, já se omlouvám, na mě totiž včera šla večer migréna, kdo byl na streamu, tak ví a mám pocit, že mi to furt tak trošku přeskakuje, takže já se omlouvám. A doufám, že si ty poslední dny v tomto roce užíváte. Já je strávím krom jiného i točením, protože tu máme skříň plnou knih a já jsem mamině slíbila, že tu skříň uvolním, abychom mohli udělat další fázi úklidu a samozřejmě se hrozně těším, že vám všechny ty knížky ukážu a nechci si do nového roku tahat nějaké restíky a hlavně chci si to natáčení, na které jsem se tolik těšila a které jsem musela odkládat kvůli škole a kvůli brigádě, ale fakt jsem se na něho hrozně těšila, tak si ho ráda užiju takto ve vánoční atmosféře. Dneska jsme tady v kuchyni, určitě bych vás někdy chtěla vzít i do pracovny, kde je ta velká knihovna, kam taky navěsím světýlka, třeba někdy i do pokojíčku, tam mám taky barevná světýlka, ale dneska tady, tak doufám, že vám to prostředí bude milé. Já osobně zbožňuju světýlka, takže já jsem se snažila celý byt ověnčit světýlky a klidně by to do budoucna mohlo být ještě víc, takže vás moc vítám u videa. Přeju vám krásný a takto povánoční, mezivánoční, předsilvestrovský čas a doufám, že se máte moc hezky a že se snažíte odpočívat, oddechovat, že čtete něco hezkého. Určitě budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jak se máte, co děláte, co čtete, co plánujete a tak dále. Teďka už i přichází taková ta doba, kdy asi každý z nás pomalinku si bude tak jako sumírovat ten rok 2020. To u mě to bude velmi rychlé, tenhle rok byl strašný, ale samozřejmě byly v něm jako nádherné momenty, jo, třeba adopce cárečka, nebo samozřejmě, že mi žije maminka, jo, ale jako celek velmi, velmi těžký rok, tím, že jsme měli vlastně dvě úmrtí v rodině, tak i ty Vánoce jsou sice krásné u nás doma, ale psychicky náročné, jo, hlavně pro tu mamku. Takže je to takové celé těžké, no, tenhle rok. Takže pojďme chvilinku teďka se věnovat knížkám. Já bych chtěla na vás přinést nějakou takovou jako příjemnou atmosféru, nebo spíš já, když se dívám na knižní videa, tak se mi často stává, že se na mě přinese taková jako krásná atmosféra, že mi to třeba zlepší náladu, zlepší mi to den, hezky se mi u toho relaxuje, tak bych chtěla, aby takový magic měla i moje videa, tak uvidíme. Každopádně dneska vám ukážu knížky, takovou velkou, velkou, velkou hromadu a kupičku knížek, které nám přišly z Albatros Media, za což moc děkujeme. A potom na konci vám ještě ukážu čtyři knížky, které jsem dostala darem od Samka a od Nikolky Ďumbierky. Takže se na to moc těším, až vám to všechno ukážu a pojďme na to. Jako první tady mám knížku Řeka v temnotě, což teda na to, že jsou vlastně Vánoce nebo po Vánoce, tak začínáme opravdu velmi optimisticky. A tato knížka nám vlastně byla nabídnuta jakožto blogerům tak nějak jako v podstatě navíc, jo, že nám jednou, no, mě přišel, ale určitě i více lidem, protože jsem ji viděla i u ostatních. Přišel e-mail, že právě tahle knížka, že je super vyhodnocená a jestli bychom ji nechtěli navíc. Takže já jsem souhlasila, jelikož je to literatura faktu, já literaturu faktu převážně čtu, když teda čtu. Holokaust, jo, nebo druhá světová válka, hlavně holokaust, pak nějací ti psychopati, vrazi a tak dále, občas třeba mučení ve středověku a tak dále, ale to je tak všechno, jo. A toto je Severní Korea, což je ale téma, které mě velmi zajímá. I když to možná nevíte, ale hodně, hodně mě to zajímá. Viděla jsem několik dokumentů, vedla pár zajímavých debat a
Je to prostě strašlivé, že v současnosti existuje na světě takové místo, jakým je Severní Korea. Já jsem se tam hodně zajímala o to, jak tam mají ty tábory, ty způsoby a praktiky mučení a tak dále. I když samozřejmě my víme jen zlomek, jo, co se tam všechno děje, je to hrůza. Je to vážně hrůza, že v současnosti na světě existuje takové místo. A samozřejmě není jediné místo, kde to není, kde ten život není tak nějak na úrovni, nebo kde je taková jako totalita. Není to jediné místo nebezpečné k životu, ale je to takové, asi bych řekla, opravdu nejuzavřenější a nejhorší, no, si myslím. Takže Řeka v temnotě je příběh tady tohoto pána, kterého můžete vidět tady. Takhle vypadá. A on utekl ze Severní Koreje. Ten pán Masaji je ročník 1947, a toto je svědectví o jeho životu a útěku ze Severní Koreje. Zajímavé je to, že on do té Severní Koreje přišel s rodiči až nějak, když mu bylo 13 let. Do té doby žil normálně, ale prostě uvěřili, přijeli tam, no a pak se děli věci. Takže Řeka v temnotě je svědectví, které tady popisuje fungování Severní Koreje a přináší příběh tohoto pána, který tu žil a utekl. Podařilo se mu to. Takže já se na to moc těším. Je to taková útlá záležitost. Nemá ani 200 stránek. Je to takový menší formát, takže Řeka v temnotě. Ta hodnocení jsou opravdu velmi, velmi dobrá. Potom tady mám Továrnu na panenky a já spolu s touto knížkou bych strašně moc chtěla poděkovat Janičce, která mi zaprvé, díky ní si už konečně můžu česat vlasy, já prostě po několika letech jsem si, já prostě ty moje vlasy, já si je pěstuju, protože chci dát nějaké paní, která má rakovinu, tak je chci dát na paruku, ale to česání u mě několik let probíhalo tak, že jsem si je česala, ale vlastně třeba jednou za týden, protože to vždycky byla katastrofa a když jsem si je česala, tak jsem si je vlastně i vytrhávala, protože to nešlo jinak. Pak jsem měla chuť si vždycky říct nůžky a střihnout to a nakonec jsem to teda dělala způsobem, že jsem si je česala a vytrhávala, jo. A nicméně Janička mi poslala Tangle Teaser hřeben k Vánocům k Ježíškovi a to mi opravdu změnilo život, takže od té doby já už asi týden se češu každý den dvakrát, ráno i před spaním. Ty vlasy to nádherně pročeši, Aničko, fakt ti moc děkuju, změnila si mi život. A už nepůjdu nikdy, nikdy, nikdy do ničeho jiného, než je Tangle Teaser hřeben, protože opravdu je nejlepší. Fakt je nejlepší a je to jediný hřeben, kterým já jsem schopná si česat tyto vlasy. No ale krom toho, Ženčka mi poslala Tangle Teaser hřeben a mnoho dalších krásných dárečků i pro naši smečku a že vlastně taky ano, rok 2020 mi přinesl kamarádský senčko, to je třeba jedna z těch hezkých věcí, tak ona mi doporučila knížku Továrna na panenky, protože Jenčka, ona je hororový znalec, vyzná se v tom, hodně sleduje horory a tahle knížka, já bych ji prostě přešla, nebo spíš já jsem ji přešla. Já jsem si totiž myslela, že to bude takový nějaký jako román spíš do umělecka, takový jako psychologický, takový jako intelektuální, ale ono to tak vůbec není, tohle je totiž stalking a já jsem to nevěděla. Potom, když si přečtete tu anotaci, tak v podstatě ano, dýchne to na vás, že opravdu tohle by mohl být stalking z 19. století a on to ten stalking opravdu je. Ale nebýt Janičky, tak já bych tuhle knížku přešla a někdy byste ji u mě neviděli. Takže Janičko, já ti moc děkuju za tip, mám velkou radost a na Továrnu na panenky se velmi těším právě i skrz to, že Janička ji četla a líbila se jí a fakt jako je hororová znalkyně, takže si myslím, že se mám na co těšit. Tady je hlavně hrdinka Iris, Iris, která pracuje v továrně na panenky. No a ona se zamiluje, předpokládám, do malíře, který bude chtít, ona se stane jeho modelem a řekla bych, že se do něho zamiluje, on se jmenuje Louis. No ale je tu i muž jménem Silas, který se živí tím, že sbírá kuriozity a vyspává zvířata a oni se právě Silas a Iris potkají na jedné události ve městě. A je to setkání, které, na které ona vlastně zapomene, ale pro něho je to právě to setkání osudové, protože se do ní zamiluje a nebude se jich chtít vzdát. Takže příběh vlastně několika lásek, protože ta láska mezi Iris a tím Louisem bude taková ta, předpokládám, hezká, jo? Ale ten Silas, tam to bude hodně zvrácené. Takže já se hrozně těším na tenhle stalking z 19. století, jsem velmi zvědavá. Aničko, ještě jednou ti moc a moc děkuju.
No, potom tady mám knihu Válka vzpomínek. A tady jenom probliknu a knížka Samko. Je to jeden a ten pan, jo? Je to stejný pán, autorský, teda francouzský autor. Já doufám, že se mi přestane motat ten jazyk, teda do příště. Válka vzpomínek. A ten pan autor, vlastně jeden z nejpopulárnějších francouzských současných autorů. On napsal těch knížek více. My nějaké doma máme, nějaké nemáme. A právě u tady téhle jsem si napřed říkala, hele, tak to nemusíme mít. V rámci té mé selekce jsem si říkala, nemusíme ji mít. Jenomže pak jsem si rozklikla databázi, jak já to často dělám, že si tak jako listuju tím, co už jsem četla, to, co jsem třeba viděla v knihkupectví nebo na internetu. No a ty komentáře mě přesvědčily, že tahle knížka ano, že by u nás měla doma být. Jmenuje se Válka vzpomínek a ta anotace je taková zamotaná. On totiž i ten příběh bude takový zamotaný. Bude to určitě vztahovka. Myslím si, že thriller jako takový to spíš nebude. Fakt to bude taková jako vztahová hra. A příběh, který se bude tak jako různě zamotávat, rozmotávat, bude výborně vymyšlený, jak to ten pan autor umí. Každopádně, tady jde o to, že tu máme Natana, což je spisovatel a on napsal velmi tři úspěšné romány, jenže on se najednou prostě skryl, on se stáhl do ústraní, někde na ostrově ve Středomoří a nikdo vlastně neví proč, jako co se stalo, že mu tak najednou přebliklo v hlavě. On říká, že jako nebo vyjádřil se k tomu, nebo říká se, že prostě on už jako napsal ty tři romány a tak nějak dál už nemá prostě co říct, že to, co měl napsat, napsal a teď už prostě odchází ze scény. Máme tu novinářku Matild, která je ale přesvědčená, že se tam skrývá něco víc. Ona prostě chce rozkrýt tu pravdu, co se stalo, co ten spisovatel skrývá za tajemství a chce to prostě odhalit a vědět to. No, jejich setkání rozplétá osudy propojené ukradeným fotoaparátem putujícím z Paříže přes Thajsko do USA. Vzpomínky na tragické události se ale rozcházejí. Pravdu zná jen právě ten spisovatel Nathan, který mlčením chrání své tajemství. Takže ta anotace nám tak jako kapily linku něco řekne, ale v podstatě nám zas tak nic neřekne. Já se na to těším, ta knížka není moc tlustá, v podstatě má 200 stránek, trošiličku něco přes 200 stránek, já se velmi těším. Takže to byla Válka vzpomínek. Potom tady mám Střelce. A mám velkou radost z toho, že tu knížku tady držím, že tu je, protože je to od pana autora, který napsal Děs a děti boží. A Děs a děti boží, to jsou takové dva ty hezké hardbacky, které by měly být extrémně kruté a syrové a naturalistické a plné násilí. A zkrátka to právě pro všechny thrillerové nadšence, až jakože hororové spíš. No a já jsem si myslela, že další knížky už nevyjdou, protože tady ty dva thrillery právě byly dlouhou dobu ve výprodeji a tak jsem si říkala, tak to asi není úplně dobré znamení, to tomu panu autorovi se v Česku asi moc nedaří a já jsem si je s nadšením v tom výprodeji koupila, ty dva díly, ale tak nějak jsem si myslela, že to budou jako jednorázovky, jo? Že přečtu jedničku, dvojku a konec, jo, leda to pak samozřejmě čistopakovaně. No a když jsem zjistila, že vychází nová kniha, tak jsem opravdu měla velkou radost, byla jsem nadšená. A je to teda knížka Střelec. A jak vidíte, bohužel je to paperback, ty dva předchozí jsou hardbacky, no takže mě to trošku mrzí tady tohleto. Na druhou stranu aspoň to vyšlo, tak za to jsem ráda. A tady máme opět stejného hlavního hrdinu, který si říká P, jako persony, nikdo. Je to bývalý agent francouzské tajné služby. Tady řešil Děs a děti boží předchozí případy, teď přichází nový případ, který se bude dotýkat Islámského státu a teroristů, prostě teroristických útoků. Když si mamka přečetla tu anotaci a nevěděla, právě nedocvaklo jí to, že od toho pana autora už ty dvě knížky doma máme, tak mi říkala, ježišmarja, to není úplně pro nás, ne? A já souhlasím, ta anotace není tak chytlavá jako u dvou předchozích knih, kde prostě bylo jasné, že tam máte vraždy, jo, nějakého psychopata nebo psychopaty, i se tam vraždí děti a tady tohleto, takže tam to bylo takové chytlavější. Ten Střelec, podle té anotace se to zdá spíš jako taková velmi akční jízda, taková jako, dejme tomu třeba pro kluky trošku, ale já se na to moc těším. Krom toho ty teroristické útoky, mě to děsí, je to téma současné, aktuální, já se na to moc těším. Ta knížka není moc tlustá, má velká písmenka, myslím si, že bude přečtená rychle a uvidíme. Ale napřed samozřejmě budu číst ty dvě předchozí knížky.
Světlo nad Londýnem, tak to bude taková ta moje oblíbená love story z druhé světové války. Tady se bude současnost prolínat s minulostí, v minulosti právě 40. léta, druhá světová válka. V současnosti máme Karu, která tak tu realitu, kterou právě prožívá, nemá úplně nejšťastnější, má takové těžké časy a ona vlastní, předpokládám, obchod se starožitnostmi. Ne, ona toho asi nevlastní, ona tam pracuje. Obchod se starožitnostmi a objeví deník a fotografii neznámé dívky ve stejné uniformě, jakou nosila její babička během druhé světové války. Dá se do pátrání, co se stalo s autorkou poutavého deníku a jaké tajemství skrývá babička, která odmítá o válce mluvit. Jenom rozluštění těchto záhad Karu donutí vyrovnat se se svými traumaty. A my to všechno budeme luštit s ní, budeme se to dozvídat spolu s Karou. Myslím si, že tam bude opravdu skryt příběh velké lásky. Tak jako. Ona už ta obálka, za prvé ta obálka je v nádherných barvách, mně se to velmi líbí. A za druhé tady tohleto, mně se tyto fotky moc líbí, já mám ráda, líbí se mi, prostě ten kluk má všechno, co se mi líbí. Je vyšší než ta holka, má tmavé vlasy, má tak jako hezky střižené, že jo, uniforma, i když tady je to spíš nějaký kabát, ale mně se to líbí tady tohleto, jo. Takže už ta obálka mě láká a přesně tak si budu představovat hlavní hrdiny, potažmo hlavního hrdinu, který teda myslím si, že bude voják, ale těžko říct. Bohužel ho teda nevidím zepředu, ale už takhle z toho vzadu, takhle si ho budu představovat a ten předek si potom nějak tak v hlavě dotvořím. Takže já se na to moc těším. My budeme pročítat tedy, asi jak vám už došlo, tak budeme pročítat ten deník té dívky. Nějak se to tam asi propojí i s tou babičkou, nebo že by ta dívka nakonec byla její babička. No, asi ne, uvidíme, ale těším se moc. Já tady tyhle příběhy, kde se minulost prolíná se současností, zkrátka zbožňuju, takže tohle je jasná volba. Potom tu mám knižku, kterou jste asi úplně všude viděli, si myslím, a je to knižka Mlčící fontány od Ruty Sepetys. A my tu paní autorku máme doma kompletní, tady jsou tři knižky, které vyšly. Sůl moře nečetla jsem, ale velmi, velmi, velmi se těším. Všedých to nechčetla jsem, hodně se mi to líbilo, ale už je to strašně moc let, takže bych se někdy mohla přečíst znovu. Potrhaná křídla nečetla jsem, mám doma, uvidíme. Tam je to období v Americe, které mě za stolik neláká k tomu všemu. Já zase LGBT tematiku, transsexualitu a tady tohle zas tak moc jako nemusím v knížkách, takže je mi to trošku vzdálenější to téma, ale těším se na to už, protože to je Ruta Sepetys, takže Potrhaná křídla taky se chystám číst, ačkoliv teda na Sůl moře se těším víc, to je pravda. No a tady Mlčící fontány, tak to je knížka love story, další love story velká, mezi mladým americkým fotografem, který do Španělska přijel na dovolenou spolu se svojí rodinou a dívkou, chudou dívkou, která v tom hotelu pracuje, to španělská pokojská. A ten mladík vlastně díky té dívce začne poznávat takovou tu odvrácenou tvář Španělska, protože on tam přijel jako turista, užít si hezkou dovolenou, podívat se na památky, vychutnat si skvělé jídlo a skrz to, že se do ní zamiluje, tak pozná jinou tvář Španělska. Já se na to moc těším, ta knížka je sice baculatá, má přes 500 stran, ale zase ta písmenka jsou poměrně velká, takže si myslím, že to čtení půjde rychle. K tomu všemu Ruta Sepetys spíše neuvěřitelně čtivě, takže myslím si, že to je jasné, že se to bude číst hodně dobře. A to období, ve kterém se ta knížka odehrává, to znamená rok 57 Madrid, Španělsko pod nadvládou diktátora Franka, tak to je období, o kterém já toho zase tolik moc nevím. Já vím trošičku něco málo o španělské občanské válce, která vlastně byla 1936 až 1939. Já jsem o tom vůbec nevěděla, ale potom jsem viděla jeden horor. Mimochodem skvělá duchařina, moc doporučuji a kvalitní film, takže podle mě by se mohl líbit i lidem, kteří se na horory běžně nedívají. Je to Prince bez království, tuším, že se to jmenuje. A to je právě z té doby a to se mi strašně líbilo. Skvělá duchařina, musím se na to někdy podívat znova. Takže právě díky tomu filmu jsem tady tohle období v historii jako tak nějak objevila. Ale je pravda, že ta 60. léta, my s mamkou, není to úplně takové to top strop období, co by nás bavilo. Bude to něco úplně jako nového, jiného. Já třeba se na tu knížku těším víc než moje mamka, protože mamku fakt ta doba za stolik nezajímá, ale jsem říkala, maminko, je to super hodnocené, napsala to Ruta Sepetys, tak jako mamka potom, že jo, že se na to těší, že to fakt vypadá, že to bude čtivě napsané, ale je pravda, že třeba ta Sůl moře má takovou jakoby pro mě atraktivnější
tu dobu, kdy se odehrává, nebo téma, které zpracovává. Nicméně já se na to moc těším, asi to bude možná trošičku sladké, možná to bude i trošičku červené, co jsem o tom četla, ale těším se velmi, ta obálka je krásná, hodí se k té knížce, velmi, velmi podařené, těším se. No potom tady mám knížku, která pro mě taky byla takovou jako velkou senzací, že jsem si říkala je. A je to knížka Spát v moři hvězd. Já jsem dřív tvrdila, že vlastně fantasy jsem nikdy nečetla, že jsme to objevili až teďka. Ale on to byl spíše návrat, jako k young adult fantasy a tady tomuhle, protože já dřív milovala Hunger Games, četla jsem Divergenci, Monument 14 a další a další a další, takže já vlastně dřív už v tom byla namočena a četla jsem Eragona. A toto je nová knižka od Christophera Paoliniho. Já jsem vůbec nevěděla, že nějaká nová knižka bude. A krom toho, to je úplně co jiného, jo, než ten Eragon. Eragon je fantasy, tohle je sci-fi, tohle je z vesmíru. A já vám to přečtu, protože to nedokážu převyprávět. Vesmír skrývá mnohá tajemství. To nejděsivější se právě probudilo. Měl to být rutinní průzkum neobydlené planety, ale když pod povrchem neznámého světa narazí ksenobioložka Kira na pozůstatek mimozemské stavby, změní to navždy nejen ji, ale i chod lidských dějin. Hrůzy i zázraky prvního setkání s novým druhem, monumentální bitvy o osud lidstva a nejvzdálenější kouty galaxie. To je budoucnost, která Kiru čeká, když se rozhodne odhalit pravdu o tajemné mimozemské civilizaci. Je to první díl ze série, to znamená, že nás tady čekají ještě další díly. A Christopher Paolini se strašně změnil, podívejte, jak vypadá. Já ho mám zafixovaného jako takového chlapečka. A teď je to prostě takovej zarostlej muž, ale jako... Já totiž já sám přiznám, mně se strašně nelíbí na klukách bratky a vousy a tady tohleto město opravdu nelíbí, takže mně by se líbil víc, kdyby byl oholený, to jako stoprocentně, ale tak... No, každopádně, Eragon, já jsem četla 3 díly, Inheritance, nebo spíš, já jsem četla kousek ještě Inheritance a pak jsem to odložila, že mi to tehdy přišlo až moc jako politické. Ale říkala jsem si právě, když mi přišla tady tahle nová knižka, že bych si strašně někdy ráda přečetla Eragona znovu a dorazila ho, že bych opravdu přečetla všechny ty 4 díly. Ono je to asi spíš pro děti, ale tak trošku sázím na to, že by se mi to mohlo líbit i teďka, jakože v mém věku. Hrozně se mi to líbilo. Eragon, Eldest, Brisinger a pak teda Inheritance, který jsem nedočetla. Takže bych si tu sérii někdy mohla dát rating a já už jsem skoro všechno zapomněla, ale fakt jako to jsem četla, když mi bylo takových 14-15 let, tak po těch 10-11 letech bych si to mohla dát znova. No, na tuhle knížku se velmi těším, ona je poměrně baculatá, má přes 500 stran. My sci-fi moc nečteme, vesmírné knížky doma v podstatě skoro nemáme, takže tohle je taky jistým vystoupením z naší komfortní zóny. Ale moc se na to těším a musím říct, že jsem upřímně fakt jako zvědavá, co se z toho vyklube. Potom tu mám knížku Poslední lov, což je taky taková jako knížka, na kterou, nebo taková jako trošku literární senzace, jo, protože je to pokračování Purpurových řek. A ten pan autor tady tuhle knížku napsal zhruba po 20 letech. Takže Purpurové řeky, prostě fenomenální, dneska už kultovní thriller, který byl i zfilmovaný, je velmi známý. Mimochodem, já se moc těším na tu knížku Černé linie od pana autora. A teď po 20 letech napsal pokračování. To pokračování, když si přečtete anotace, tak já, jako kdybych nevěděla, že to je pokračování Purpurových řek, kdyby to prostě byl jenom nějaký další thriller, tak bych si asi řekla, že se bez toho obejdeme, protože tady jde v podstatě o to, že se najde v lese, během honu v lese, a tak najdou dva francouzští hosté tělo 34-letého hraběte, jako Jürgena von Geiserberga, potenciálního dědice z velmi zámožné německé rodiny. Hlavu oddělenou od těla, vykastrovaný s vyjmutými vnitřnostmi. No to zní už zajímavě. Čin je velmi krutý a historie rodiny dlouhá a pestrá. No a právě ten náš komisář bude mít co dělat, takže on bude vyšetřovat tady tuto vraždu. A možná bude odkryvat nějaké jako temné části a temná zákoutí a velmi vlivné zámožné vlastně šlechtické rodiny. Četla jsem, že je to skvělé, že to je chytlavé, že je to napínavé, že to je kruté, takové, že vás to fakt jako chytne a nepustí. Takže já se velmi těším na ten Poslední lov, ale samozřejmě napřed budu číst Purpurové řeky.
To ale nebude problém, protože pokud se nepletu, tak máme to i ve společném čtení na 2021 a černou linii samozřejmě taky, takže se na to těším a potom až přečtu Purpurové řeky, tak se budu moct pustit do tady tohoto pokračování. Ale fakt skoro po 20 letech, takže čtenáři, kteří si ty Purpurové řeky oblíbili už před mnoha a mnoha lety, tak věřím, že mají velkou, velkou radost, ale zároveň ta knížka to nebude mít úplně snadné, protože samozřejmě fanoušci Purpurových řek mají jistá očekávání, takže podle mě to nemá snadné tahle holka, ale co jsem viděla a koukala se, tak zatím ty ohlasy jsou super. Potom tu mám knížku Zítřek ti nikdo neslíbil od české paní autorky, která je lékařka. Vydala už jednu knížku, která právě je jako s lékařskou tématikou. Tohle je něco úplně jiného, tohle je thriller. A já jsem viděla povídání u Lenky, Lenka Prák, a ona tam říkala právě jednu věc, která upřesnila žánr tady této knížky. A já jsem hodně přemýšlela nad tím, jestli to tady zmiňovat nebo nezmiňovat. A nakonec jsem se rozhodla, že to tady nezmíním, abych vám opravdu nic nevyzradila. Protože třeba já, když jsem to slyšela, když upřesnila ten žánr, tak já jsem si říkala, jo, tak to je super, to se mi líbí, to mě osobně vyhovuje. Ale zase skrz to, že se to odhalí až nějak jako v nějaké části knihy, tak přece jenom je to trošičku jako spoiler, takže v tenhle moment já vlastně například jsem si říkala, jo, to je super, ale pak jsem si říkala, jo, teď je mi líto, že to vím, jo, takže teď jsem ve fázi, že vám to neřeknu a až knížku přečtu a budu o ní mluvit, tak třeba naznám, že vám to budu chtít říct, ale teďka se držme anotace a nic víc, co vím, říkat nebudu. A tady jsou tři lidé, kteří se najednou prostě probudí a každý je úplně mimo svůj život, svůj svět je úplně prostě mimo, někde na random místě. Na neznámém místě, netuší, kde jsou, proč jsou, nic si nepamatují a něco je špatně. My takhle sledujeme Julii, Viktora a Patrika. Každý z nich se probudí jako někde jinde, každý z nich je zmatený, nic si nepamatuje. A teď samozřejmě ty jejich příběhy, nebo spíš ty jejich další kroky, budou spolu nějakým způsobem souviset a my odhalíme proč. A tady je napsané, že to současný český thriller. Hodnocení jsou velmi dobrá, já se moc těším na ten twister, ačkoliv právě asi možná trochu jako bohužel vím, nebo to je jako takové, jestli je to spoiler, není to spoiler. No, trošku už něco jako vím, zároveň díky tomu se na tu knížku ještě víc těším, protože mi to sedí, jo, tady tenhle žánr. Takže jsem hodně, hodně zvědavá. Co z toho bude? Lence se to hodně líbilo, takže já se těším. Je to psané z více úhlů postav. A uvidíme. Uvidíme, ale za mě jako dost velký špek. A myslím si, že by to fakt mohlo být super. Potom tady mám knížku Než jsem zemřela, což je nová knížka od S.K. Trimaina. Asi Trimaina. On napsal Ledové sestry a potom ještě Dítě ohně, pokud se nepletu. Obě dvě ty knížky jsem četla, obě dvě se mi hodně líbily. Ledové sestry se mi líbily ještě o trošičku víc, nicméně obě dvě ty knížky jsou duchařiny a jsou to psychologické romány, které tak jako opravdu se hezky rozpitvávají v těch vztazích, v těch mezilidských vztazích, rodinných vztazích. Je tam nějaké dávné tajemství, jsou tam právě i ty ozvěny ze záhrobí, takže velmi hezké, podařené duchařské příběhy a takové jako ponuré. Obě dvě ty knížky, pokud se nepletu, určitě měly kolem 4 hvězdiček, nebo Ledové sestry aspoň určitě měly kolem 4 hvězdiček a doporučuji, pokud chcete nějaké takové opravdu ledové příběhy. No a Než jsem zemřela, tak to si myslím, že bude v podobném duchu, protože on, ten pan autor, přece jen píše trošičku, nechci říct, že šablonovitě nebo stejně, ale mívá tam taková jako stejná témata, takže já opět očekávám nakouknutí do života jedné rodiny, nějaké tajemství, nějaké nefungující vztahy, možná i zvrácené vztahy, a právě i to záhrobí, duchy. A takže tohle já všechno očekávám, uvidíme, jak to nakonec bude. Jak jsem říkala u Střelce, že vlastně ty první dva díly byly hardbacky, teď máme paperback, tak tady sice se drží formát, je to opět hardback, stejný formát, ale co zase nechápu, proč ta kniha nemá přebal, jo? Když ty dvě prostě měly přebal, no tak
No, tak co se dá dělat? To zase opět, samozřejmě jsem vděčná, že ta knížka v Česku vyšla, ale fakt proč prostě se tam nedal přebal, když ty dvě předchozí ten přebal měly. Já se na to moc těším, kdybychom se teda trošičku ještě více mrkli na ten obsah. Tak to máme Kat, která žije spokojeně skromný život s manželem a s plachou dcerkou na samotě hluboko krásných, byť bez útěšných přesovišť. Jenže najednou se probudí z kómatu, nic si nepamatuje, jen jako trošičku v hlavě má, že měla nějakou autonehodu a má dočasnou ztrátu paměti. Něco je špatně. Její blízcí se vyhýbají jejímu pohledu. Jak se Kat postupně navracejí střípky paměti, uvědomuje si, že to, co se jí přihodilo, rozhodně nebyla nehoda. Její svět pohlcuje temnota, hrůza a panika. Ponurují psychologický thriller. Takže už do té knížky samozřejmě jdu s jistým očekáváním, protože jsem četla ty dvě předchozí knížky, takže trošinku myslím si, že vím, co očekávat, ale o to víc se na to těším, je to pro mě taková jako větší jistota. Takže těším se. Potom tady mám příběh z války, z holokaustu, a to sice Děti s hvězdou. Od pana autora vyšla tady osvětimská ukolébavka, kterou jsme koupili vlastně asi zhruba před rokem. Byla nám doporučena přímo v knihkupectví, protože já jsem si říkala, no tak další knížka z holokaustu, tak ji nemusíme mít, ale právě paní v knihkupectví říkala, že tady tahle je fakt jako super, že je skvělá, takže jsme dali na její radu a knížku koupili. A tady se ocitáme v roce 1941 ve Francii a sledujeme cestu dvou chlapečků, brášků, kterým zemřela tetička, která se o ně starala, rodiče jsou o ně neví kde a oni prostě jdou napříč tou Francií a snaží se zachránit si život a přežít tu válku. Oni jsou Židé a právě to začíná tím, že zůstali v Paříži úplně sami. Jediný způsob, jak se vyhnout transportu do koncentračního tábora, útěk. Na své cestě za ztracenými rodiči poznají mnoho podob lidskosti, která je důkazem, že naděje přežívá i mezi hrůzami války. Uprostřed brutality a zoufalství, které následují nacistické vyděsnění v okupované Francii, Escobar nalézá naději, srdce a víru v lidskost. Tak uvidíme. Uvidíme. Ten pan autor je Španěl, takže tady Španělsko a tady zase španělský pan autor, ačkoliv ten příběh se odehrává ve Francii. Takže těším se moc, ale těším se i na tu osvětimskou ukolébavku. No a potom tady mám knížku Sekta, na kterou se těším velmi, velmi, velmi moc. Očekávám napínavý, špičkový, strhující, mrazivý thriller. On je tak trošku šmrncnut i jako skutečnými událostmi. A máme tu hlavní hrdinku, která je vlastně absolventkou vysoké školy, takže dívka jako člověk by řekl, jo, vzdělaná, ale i tak se napálí a uvěří jednomu vůdci sekty a stane se součástí sekty. Ona se prostě ze zvědavosti, protože ještě se jí rozpadl vztah s přítelem, tak ze zvědavosti se zúčastní přednášky hnutí s názvem Viatera. Zaujme jí to a hlavně jí teda zaujme ten vůdce, který je velmi charismatický, jak už to bývá, Franz Oswald, jo. On je navíc prostě mladý, pohledný, fakt jako hezký kluk, který umí mluvit, který se zdá být velmi inteligentním, ale myslím si, že potom poznáme, že to je spíš jako bestie, jo. Ale bývá to tak, no, že šarmantní většinou, tam bývá vždycky nějaké ale, takže tady to ale bude a bude to ale velké. To hnutí sídlí na ostrově u švédského západního pobřeží. Sofie dostane při návštěvě rozlehlého panství nabídku, aby tu zůstala a pracovala. Když ale léto ustoupí husté mlze, která ostrov po většinu roku halí, pobyt v romantickém venkovském stavení se změní v noční můru a Sofia začíná tušit, že se nechala vtáhnout do spáru sekty. Oswald vládne železnou pěstí, do plotu kolem panství nechal zavést elektrický proud a všude rozmístil kamery. Cesta zpět k normálnímu životu se pomalu stává nedostižnou fatou morgánou. Společenství Viatera totiž dosud nikdo nikdy neopustil. Těším se moc.
Potom tady mám novou knížku od Liv Konstantin, ta, která prohraje. Liv Konstantin napsala Poslední paní Peršovou a když jsem tě viděla naposled. Poslední paní Peršová, úžasná knížka, úžasný thriller, pokud jste nečetli, tak moc a moc doporučuji. Tohle je jeden z nejlepších thrillerů, které jsem kdy četla. No a když jsem tě viděla naposledy, tak tu jsem ještě nečetla, ale chystám se na ní, moc se těším, ačkoliv čtenáři říkají, že to je slabší než Poslední paní Peršová. No a ta, která prohraje, tak chce jediné dokonalou rodinu, tu tvoji. Mě to trošinku z části zní taky jako Poslední paní Peršová. My tu máme rodinu. Leo, Joana a děti. Jo. Ten Leo prostě trpěl hlubokými depresemi. Nebylo to ideální, nefungovalo to tak, jak by mělo. Jenže najednou jakoby je šťastnější, všechno se jako vrací do normálu, ta jeho manželka je nadšená, ta Joana, nebo Joana spíš asi. Nicméně pak té Joaně dojde, že zatím, že on je najednou prostě tak jako se vrátil do života, zatím bohužel stojí jiná žena, a to sice Piper. Ta Piper se na něho tak jako nalepila a v podstatě cíleně po něm šla, cíleně si ho chtěla ukrást pro sebe, chtěla ho sebrat té rodině. A podaří se to. Jo, opravdu Leo s tou Piper odchází, opouští Joanu a s tou Piper chce prostě vybudovat společný život. Ta Joana pátrá v Piperině minulosti a nalézá znepokojivá tajemství. Dostane strach o život Lea i dětí, najde včas potřebný důkaz, aby je zachránila. Tady píší, že lapali po dechu překvapením a že zápletky v tomto svižném příběhu udrží čtenáře v napětí do poslední stránky. Tak jsem velmi zvědavá, co ta knížka přinese, a těším se. Jako jinak za tímto jménem se skrývají dvě autorky, které jsou ještě sestry navíc, takhle vypadají. A ta Poslední paní Peršová byla fakt perfektní, takže já jsem zvědavá, co řeknu na tady tuhle, plus potom ještě na tu, Když jsem tě viděla naposledy, kterou jsem ještě nepřečetla. No a to teda byly knížky z Albatros Media, takže mi ještě jednou moc a moc děkujeme. A teďka vám ukážu 4 knihy, které mi přišly ze Slovenska, a tak to vypadají, a jsou od Nikolky a Samka. Já teda začnu tou knížkou od Nikolky, kterou jsem dostala k narozeninám. Tady od Samka to byl vlastně Ježíšek. Od Nikolky jsem k narozeninám, kromě ještě dalších prostě nádherných dárečků, které mám tak jako různě po pokojíčku, po bytečku, a dostala jsem i, jak vlastně tady mám tuhle svíčku Singing Carols, tak jsem od Nikolky dostala taky takovou malinkou svíčku a s mojí úplně úžasnou, to je nějaká šlehačka a karamel a kafe, nebo to je prostě úžasná vůně, a Nikolka mi ji poslala ve svíčce, takže strašně moc děkuju a moc se těším, až si ji zapálím. No a poslala knížku Proč spíme. A tady tahle knížka, já před ní mám tak trošku respekt, jo, protože to je literatura faktu. Jak jsem dneska říkala, tu literaturu faktu čtu jako málo, jo, válka, ti vrazy a tak dále. A takhle, jakože třeba o spánku, tato knížka je bestsellerem, ona je fenoménem, fakt jí čte strašně moc lidí, hodně lidem pomohla nebo jim změnila život. Pro mě to bude jistým způsobem vykročení z komfortní zóny, protože fakt tyhle knížky o fungování, jako motivační literaturu ano, jo, ale takhle přímo o fungování, o nějakých procesech, takhle já to moc nečtu, nebo spíš vůbec to nečtu. Tahle knížka je tak strašně populární a já se spánkem mám problémy, a krom téhle knížky mi Nikolka poslala právě i čaj na lepší spánek, jo. Takže ten budu zkoušet už brzo. Já s tím mám opravdu hodně velké problémy, letos se mi to teda zhoršilo na maximum, že buď jsem měla noci, kdy jsem radši nešla spát, abych vstala, takže jsem měla non-stop, což člověk nažene čas, ale pak se to stejně většinou jako nějak vrátí, že pak třeba spíte díl. No a nebo třeba jsem šla spát v 5, vstávala jsem ve 2, mám to totálně zpřeházené, strašně mi to vadí a snažím se s tím bojovat, ale moc mi to nejde a popravdě moc nevím, co s tím, ale od roku 2021 tohle je taky jedna z věcí, které chci zlepšit, na kterých chci máknout. No a na tuhle knížku se moc těším, protože by mi mohla pomoct. Já si teda myslím, že u mě to je tak nějak všechno ruku v ruce jako s psychikou, kterou teda teďka jsem asi v životě neměla to na horším stavu než teďka, ale já s tím jako chci bojovat, takže s tím budu bojovat. No, už se jakoby něco zlepšilo. Mně třeba hodně pomohlo vypustit něco do toho online světa, protože už tak nějak
prostě doufám, že zamezím tomu, aby se mě pořád jako někdo na něco ptal a tak dále, co se týká vztahu, tak doufám, že ty knihovny na tady tohle fakt byly dobrý. Že se mi jako trošku ulevilo, že fakt od té doby už se mě jako nikdo neptal, takže je to dobrý. Měla jsem to udělat dřív, no. Každopádně, proč spíme? Já se na to těším, sice teda trošku k tomu budu přistupovat, že ta knížka mě asi jako trošku vyděsí, že co jsem četla recenze některé, tak právě ten pan autor, že v podstatě trošku demonizuje, nebo spíš, že tam jako píše, jo, že prostě pokud blbě spíte, tak dostanete blbou nemoc a tak dále, jo, třeba rakovinu a tak dále. A to já věřím, že to může být propojené, ale budu se k tomu snažit trošku jako přistupovat zase jako se selským rozumem, nebo spíš Eda půjde, nebo plánuje jít prostě v průběhu života k policii ČR a tam bude mít směny. Tam dělají i 16, bude tam mít i noční, takže já úplně nechci tady jako číst něco, jo, co si třeba řeknu, jo, tak je přes noc, je to fakt blbý. Takže uvidíme, ale budu to brát trošku s rezervou, protože třeba moje babička, když uvedu příklad, tak ona hodně velkou část života spala třeba 3 hodiny, protože musela prostě ráno jít tady topit a dělat fakt jako těžkou práci na domu, protože děda to prostě nedělá, dělá to babička. Takže ona spala třeba 3 hodiny denně a fakt jako měla velmi jako těžký tenhle život a třeba ten spánek měla katastrofální, ale je zdravá. A znám lidi, kteří třeba opravdu sportovali, žili zdravě, jedli zdravě, spali dobře, všechno dělali úplně ideálně. A ani třeba nejedli sladký, prostě úplně skvělý život, jak podle pravítka. A zemřeli na rakovinu, jo, ku příkladu, jo. Nebo jeden dokonce lékař nějak ve 30 dostal infarkt při běhání, jo. Takže já zase jako jasně přečíst si to, vzít si z toho něco, ale zase úplně jako nechci se dostat do fáze, že třeba budu spát 5 hodin denně a budu si říkat hlavě, ježišmarja, to je špatně, prostě zabijím se tím, jo. A myslím si, že zase jako někdy se něco až moc jako přehání, takže tak nějak jako inspirovat se tím, ale zároveň, jo, aby mě ta knížka nevyděsila, tak jo, takže uvidíme, já jsem moc vědavá, bude to pro mě teda jako výzva, protože něco je tady opravdu hodně vědeckého, vlastně tohle celé by se podle mě dalo označit jako vědecká práce, ale těším se na to moc, Nikolko, díky, že jsi mi to poslala a budu z toho čerpat inspiraci. No a teď teda ty poslední 3 knížky, knížky od Samka, které mi poslal k Ježíškovi, nebo spíš nám všem tady. A to jsou knížky, Samko je totiž fakt, já jsem to viděla i teďka u Nikolky, že taky se sehnal Útes od Nory Robertsové, Můj život s Georgem a tuším, že ještě něco. A ten Útes od Nory Robertsové, to je krásná kniha, to je fakt taková dobrodružná, úplně ideální na léto. Z krásného prostředí to Niky si moc užijí a já úplně, jak jsem to tam viděla, tak jsem dostala chuť si dát trénink. No a Samko je prostě opravdu, on je expert na zhánění knížek, které už nemůžete nikde sehnat, tak napište Samkovi a on fakt jako mi sehnal úplně všechno, co já jsem kdy chtěla. Úplně neuvěřitelné. A já jsem mu posílala nějaký seznam a myslela jsem si, že mi pošle 1 knížku a on mi poslal 3. No, tak začnu, Samko, jestli to sleduješ, tak opravdu moc a moc, moc, moc ti děkuju. A začnu tady touhle knížkou Bílá vlčice, kterou mě teda ta obálka se mi opravdu nelíbí. Nicméně já jsem vůbec nevěděla, že ta knížka existuje, ale někdo z vás mi doporučoval, že je fakt skvělá, že to je velká love story na pozadí 20. století. A tahle kniha se odehrává v průběhu asi 30 let. Je tu první světová válka, druhá světová válka a končí právě, tuším, že v roce 45. Ta knížka má potom ještě druhý díl, který teda na tohle už se navazuje, takže v podstatě bych řekla, že je skoro nutností číst i ten druhý díl, který teda teď já jsem ve fázi zhánění a ozvala se mi jedna slečna na Instagramu, takže zaklepu, doufám, že to klapne, moc bych si to přála. Každopádně tohle je teda první díl, máme tu hlavní hrdinku, která se jmenuje Ksenia. Ksenia Fjodorovna Osolinová, ona je hraběnka, ona opouští Rusko za velmi dramatických okolností, kdy vlastně jeho otce zavraždí bolševici a ona utíká, aby si zachránila život. Musí se sama postarat o matku, sestru, bratra, no a jejím cílem je Paříž. Tu se setká s německým fotografem Maxem von Passau, do kterého se zamiluje. Zdá se, že jejich vášeň nemůže nic ohrozit, jenže bohužel
Začne se zhoršovat situace v Německu. Pronásledování židů a protinacisticky smýšlejících lidí je čím dál tím více. Hrozí válka. Max se vrací do Berlína, stává se členem skupiny, která bojuje proti režimu a pomáhá rodině své židovské přítelkyně návrhářky a majitelky obchodního domu Sáry. Za civilizovanými maskami nacistů však roste touha po absolutní moci a láska k Xeni a Maxe má jen málo naděje ve světě, který popřel lásku samu. A toto opravdu by měla být velmi silná love story. Výborně propracovaná historická linka. V té knižce potkáte mnoho skutečně jako žijících historických osobností a paní Tereza Reva je prý úžasná vypravečka. Takže Samko, já ti strašně moc děkuju. Doufám, že ještě klapne ten druhý díl, ale i kdyby ne, tak jsem hrozně moc ráda, že aspoň tohle si můžu přečíst a těším se nesmírně moc. Ta knižka teda za mě by si zasloužila hezčí obálku, ale tak hlavně, že ji mám doma. Mám obrovskou radost a moc děkuju. Potom jsou to dvě knížky, kterou já, každého z nich jsem zháněla víc než 6 let, v podstatě skoro těch 10 let. A netuž jako fakt jsem nevěřila, že je někdy budu držet v rukou. A to sice kniha Budeš tam, právě od francouzského pana autora, od kterého jsme tady dneska už jednu knížku měli. No a potom Šílená hra od Sebastiana Ficka. Tak já začnu tou šílenou hrou. Šílená hra je takhle prostě, jo, jinak na to, že vlastně to z druhé ruky. Tak Samko opravdu vybral knížky, které jsou v perfektním stavu, že jsou skoro v lepším stavu než některé knížky normálně v knihkupectví, které kupujete jako nové. No a Šílená hra, tak to je Sebastian Ficek. Pokud se nepletu, tak tohle je jeho prvotina, která vyšla jakože vůbec kdy. A je to nakladatelství Deus, prostě ten Sebastian Ficek u nás v Česku si ho tak nakladatelé trošku přehazují jako studenou bramboru, tak doufám, že teďka, jak ho vydává olomoucký Anak, tak si budu přát, aby už tam zůstal, aby se mu dařilo, aby ho fakt jako vydávali dál a dál a dál a čím dál tím častěji a kompletního samozřejmě. Šílená hra, jako každá knížka od Sebastiana Ficka, má skvělou anotaci a hlavně podle mě bude skvělá celá, jo? Protože Sebastian Ficek píše napínavé, mrazivé thrillery, výborně vymyšlené, akční, nabité prostě tím, že neodložíte, skvělé twistry, zvraty v ději, výborně promyšlené, geniální konce, takže on fakt umí. Tady je skvělý teda námět, v podstatě jde o to, že máme hlavní hrdinku, která je velmi úspěšná kriminální psycholožka Ira, jenže ona chce spáchat sebevraždu, protože se nedokáže prostě smířit se smrtí své nejstarší dcery, není schopna pokračovat v životě. Nicméně, než tu sebevraždu provede, tak je povolána do vysílacího studia, kde se odehrává brutální drama s rukojmími. Jde o to, že tam je jako nějaký vyšinutý šílenec, který neustále se ohání tím, že prostě chce, aby tam přišla jeho přítelkyně. Ovšem ten háček je v tom, no přítelkyně, snoubenka. Jenže háček je v tom, že ta snoubenka je už dávno mrtvá. Takže to nevím, jak se vyřeší tahle situace. A on prostě tam hraje takovou hru, že volá zcela náhodně vybraným lidem a když se volaný do telefonu ohlásí určitým heslem, propustí jednoho rukojmího, no a když ne, tak právě jednoho zastřelí. Takže to je naprosto šílená sadistická hra a navíc ten psychopat má prostě podmínku naprosto, to se nedá uskutečnit, jo? On prostě chce snoubenku, která ale zemřela. Takže jsem velmi zvědavá, jak se tohle vyřeší, ještě tím, že ta hlavní hrdinka je takové zajímavé tím, že vlastně ona chce spáchat sebevraždu. Je to prostě Sebastian Ficek, no mě, já fakt. Aha, to nejde, nepište to tady. Moc, Samko, děkuju, fakt jako ty knížky, to je paráda. No a ta třetí od Samka je teda Budeš tam od toho francouzského pana autora. A toto je asi jeho nejznámější a nejoblíbenější u čtenářů knížka. No a proč teda, krom toho, že stačí si fakt přečíst komentáře na databázi knih a podle mě ji taky budete chtít, tak mě na té knížce strašně jako láká to téma, protože tady je téma cestování časem. Tady jde o to, že hlavně hrdina je lékař a on když ošetřuje někde, tuším, že v Kambodži, nějakého chlapečka, tak on získá od nějakého starce tam zázračné pilulky, díky kterým může cestovat časem a on se rozhodne, že se pokusí zachránit svou ženu, která zemřela před mnoha a mnoha lety. A tady vlastně, když si přečtete ten zadek, tak zjistíte, že on ji snad zabil, nebo jako těžko říct, nebo možná je to už třeba nějaká ta upravená linka, já nevím, každopádně on
Napřed to je tak, že ji chce jenom vidět a potom je to už o tom, že ji chce zachránit, prostě tu její smrt změnit v dějinách, aby neumřela, aby žila dál, ale tím možná ohrozí zase život své dcery. Takže je to takové, co by kdyby, jo, kdybych prostě mohla jít změnit minulost, jak by to ovlivnilo, jak by se to odrazilo v budoucnosti. Já tady tyhle rádky s časem, co by kdyby, cestování časem celkově zbožňuju. Tahle knižka pro mě byla prostě obrovským snem, na který jsem se občas podívala na databázi knih a toužila jsem po ní. Opravdu to se nedá říct, že jsem ji chtěla, já jsem po ní toužila, stejně jako po tady téhle knižce. A Bílá vlčice taky, akorát Bílá vlčice, tu jsem měla na tom seznamu kratší dobu, jo, takže tu jsem strašně, strašně moc chtěla, ale tyhle dvě, po těch jsem vyloženě toužila, protože už to byla hrozně dlouhá doba. A fakt bych nevěřila tomu, že takhle někdy tyhle knížky takhle budu držet tady v rukou, okozovat. Ukazovat vám je. Moc si to ocením a vážím. Takže to byly na závěr opravdu klenoty. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Kdyby cokoliv, tak mi napište, budu se moc těšit na vaše komentáře. Opatrujte se, odpočívejte, hezky čtěte a já se na vás budu těšit zase velmi, velmi, velmi brzy u dalšího videa, protože těch novinek máme opravdu hodně. Potom samozřejmě budu točit i přečteno. Takže mám o čem točit a budu točit. Tak se mějte hezky, snad vás ta má videa neomrzí, přeju krásné takto vánoční dny. Mimochodem, jak jsem tady dneska točila, tak se krásně jako tak setmělo. Takže tady ta světelka si myslím, že jsou teď ještě výraznější než na začátku a tady taky, že tahle světelka jsou výraznější. A já končím v pravý čas, protože už tady Edan a my budeme mít teďka siestu. Edane, nechceš pozdravit? Ahoj. Na to bylo slyšet. Takže se opatrujte, mějte se krásně a zase brzy u dalšího videa se budu moc těšit. Ahoj!